Pavel Buráň je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Pavel Buráň je muž, který byl v XTV už jednou před časem. Je tady podruhé, protože sledujeme příběh pana Buráně, který je skoro jako námět na velký americký blockbuster, bych řekl. A ten příběh, toto všechno, co se kolem vás odehrávalo a odehrává, může být pro mnohé občany poučné, pane Buráni. A má to teď nějaký mezi výsledek a proto jste dnes tady a proto bychom rádi o tom s vámi mluvili. Já řeknu na začátku, že příběh Pavla Buráně je mimochodem součástí této knihy Zločiny beze zbraní, Marie Formáčková a kolektiv, a partnerem této knihy je také XTV. Pane Buráni, pojďme na úvod pro někoho, kdo by vůbec nevěděl, kdo je Pavel Buráň a co se přihodilo. Pojďme to nějak shrnout, ten váš případ, do této fáze, v které to je, a teprve potom se podíváme na jednotlivé jaksi podrobnosti. Kdo je Pavel Buráň? Pavel Buráň je občan České republiky a to, co se stalo mně, se bohužel může stát každému. Takže podnikatel, ještě abychom teda řekli, úspěšný. Podnikatel, jestli jsem úspěšný nebo ne, to musí posoudit jiní. Stalo se mi to, že 7. října 2014 jsem byl přepaden, přemožen a unesen do domu mého bývalého společníka, kde jsem byl donucen podepsat jisté listiny, které mě zavazují k zaplacení nesmyslných částek. Já jsem samozřejmě šel, nahlásil jsem tu věc na policii, policie tu věc zdárně vyšetřila, důkazy byly silné, nebo důkazně silné to mělo být, tak to bylo tvrzení té policie, šlo to na soud, soud to odsoudil, bylo mu to vráceno Vrchním soudem v Olomouci, soud to odsoudil podruhé, protože se našly další důkazy, které jsme našli teda my, ale to je vedlejší, navíc k té práci policie, soud to podruhé odsoudil, aby se to znovu vrátilo, nestandardně vrátilo z Vrchního soudu v Olomouce, aby to ten soud krajský na potřetí zprostil s tím, že se ten skutek nestal, ale zprostil to velmi zajímavým způsobem, protože on vlastně popsal, proč toho člověka odsoudil, co se vlastně stalo, ale protože Vrchní soud v Olomouci má na to jiný názor, tak zprošťuje s tím, že se skutek nestal, což samou sobě je obezlička, kterou právníci vysvětlovali různě, že to chtěl znepříjemnit tomu Vrchnímu soudu v Olomouci, aby se teda naštěstí proti tomu odvolal státní zástupce, který proti tomu rozsudku, a šlo to znovu na ten Vrchní soud v Olomouci, kde já jsem obsáhle zargumentoval a vysvětlil všechny ty jejich připomínky k mé věrohodnosti. Stejně mi to nebylo nic platné, protože Vrchní soud v Olomouci teďka v lednu, nebo v únoru, bylo to zasedání v lednu. Ne, v prosinci, pardon, v prosinci minulý rok. Potvrdil rozsudek toho zlínského soudu s tím, že skutek se nikdy nestal. Což samo o sobě pro mě bylo... Já jsem nevěřil, že páni soudci z Olomouce budou mít takovou odvahu tohle udělat. No, takže vy to popisujete velmi rychle, to jsem ostatně po vás žádal. Vrchní soud v Olomouci říká, že se skutek nestal. Já, když jsem se díval právě jenom na ty věci, které jsou z veřejných zdrojů dostupné, co je na internetu a tak, tak vy vysvětlete mi to, o co je to všechno opřeno, protože tam se například, a k těm detailům ještě půjdeme, stalo, že policie získala počítač toho vašeho bývalého společníka, neboli toho člověka, který vás měl unést, a tam údajně tedy podle článku na internetu jsou veškeré mapky, jak vypadá vaše kancelář, sídlo firmy, pracovna, plánky, fotografie, státní poznávací značky vašich aut. Krom toho je tady ještě kauza odposlechy, tak pojďte tyto dvě věci teď nějak vysvětlit.
Tak jak jsem říkal, důkazy, to má být velmi silný případ. Já to těžko zhodnotím, protože jsem laik, ale z toho, co z toho spisu vím, tak to, že se rodina toho mého bývalého společníka na ten skutek připravovala, to je zřejmé z těch důkazů, které tam jsou. Tam jsou fotky, videa, plánky. Potom, když se to začalo vyšetřovat, tak tam byly odposlechy, o kterých se vybavíte, kde se jasně mluví o tom, že ta kauza je potřeba dostat do Olomouce, protože tam to všechno dopadne. Je tam toho spousta. Je tam prostě spousta materiálu, která svědčí, bo když to řeknu úplně jinak, ten příběh nebo ta kauza je jasná. Tam není, co by prostě na tom se dalo zpochybňovat, kromě toho, na co přitakává vrchní soud Olomoucí, že? A to jsou všechno argumenty obhajoby. Takže ten případ je poskládaný od začátku do konce na nepřímých důkazech, tvoří to to uzavřené kolečko, jak to říkají páni právníci, nedá se z toho velice kam utéct, obhajoba se snaží to zpochybňovat na malých hornostech, na ohnutých znaleckých posudcích, které si zadali a mají nebývalé zastání v Olomouci, na vrchním soudě. Jak si to, pane podnikateli, vysvětlujete tuto věc, nebo vaši právníci? Tak kdybych to řekl, jak si to vysvětlují mi právníci a ostatní lidé, tak by na mě možná šla nějaká žaloba. Unesete, ne? Ještě jednu žalobu navíc. To je sice pravda, tak mluví se o pytlu peněz, že? Ale to je těžko říct. Dneska ta justice... Vidíte v tom korupci? Já jinou motivaci... Kamaráčovt... Já jinou motivaci nevidím. No a pojďme tedy, když o tom nechce tedy mluvit ten soud, pojďme o tom mluvit my. Kauza dopis ze dne 15.8.2014. Říkám to dobře. Pojďte vysvětlit tento samostatný malý, tu malou epizodu v tom velkém seriálu. Já to zkusím uvést trošku. Můj bývalý pan společník se nechtěl k té kauze nějak obsáhle vyjadřovat, protože když se vyjádřil, tak si vždycky nabil. On nevypovídal u soudu, on pouze napadal to, co jsem tvrdil já. To samé byl dopis, to měl být dokument, kterým já jsem ho měl vyzvat k tomu, aby připravil tu sadu dokumentů, kdy jsem se jako fyzická osoba měl zavázat k tomu, že přistoupím k dluhu právnické osoby, což by žádný normální podnikatel neudělal. Každý normální podnikatel nerad jako fyzická osoba podepisuje sněnky, ručení a podobné věci. To je základ podnikání. Dopis napsal pan Novotný, to je doložené, že to je z jeho hlavy. Je na to znalecký posudek, který nikdo nespochybňoval. Co ten dopis obsahuje? Já v tom dopise mám vyzývat k tomu, aby připravil ty dokumenty, které se později u něho podepsali. Toho 7. října 14. Takže to je dopis, abychom to divákům vysvětlili. To je dopis, který jste měl jako psát vy. Ano. Ale vy tvrdíte, že jste ho nepsal. Ne. A potom je tam ještě v souvislosti s dopisem, vy říkáte znalecký posudek, tvrdí, že to tedy psal ten váš bývalý společník. A pak je tam ještě jedna odbočka, jestli jsem to dobře pochopil, a to je Chorvatsko v kauze dopis. Ano, pan Novotný se snažil tomu bránit tím způsobem, že v ten den, kdy se ten dopis odesílal z jeho pošty. Ty se odesílala z pošty v Uherském Brodě, která byla mimo nějaké mé... Já jsem tam prostě nejezdil, já jsem podnikal a žil jinde, pro mě by to bylo zajišťka. Byla tam stará původní adresa, kterou jsem už rok neměl, z které se to mělo odesílat. Tam je těch indicí vícero. Ale jedna z věcí, kterou se pan Novotný bránil, byla ta, že on ten dopis nemohl odeslat, protože byl v ten den v Chorvatsku. Byla to pravda. Dneska vím, že to nebyla pravda, protože přes hranice jel až o 2 dny později, než tvrdil. Ale to vím až dneska, to jsem si zjistil asi jinými zdroji. Důležité bylo to, že on tvrdil, že v ten den byl v Chorvatsku, ale jeho české telefony, jeho a jeho manželky byly v Čechách.
Na což on ještě vysvětloval takovým způsobem, že on má chorvatské telefony a chorvatské čísla a s těma do toho Chorvatska odjel. Ale už nevysvětlil, jak je možné, že ty české telefony po těch Čechách jezdily. Proč jste se ho na to neptali? Na to se ptal soud, ne já. No a tak musel tomu soudu něco odpovědět, ne? Neodpověděl nic. Tady u tohoto se nad tím zavřela voda. To byl zlínský soud, kde ho odsoudili, kde prostě ten soudce se snažil tu kauzu nějakým způsobem prostě jí přijít na kloub. Vrchní soud v Olomouci je druhý soud, kde má to neobvyklé zastání. A neříkám, že jsem s prací soudu ve Zlíně spokojený, možná by z ní byl nadšený, ale odvedli normální standardní práci, možná to trošku hnali, možná byli nedočkaví, možná se měli víc věnovat detailům, ale vrchní soud v Olomouci, tam to vždycky leželo rok a půl nebo hrozně dlouhou dobu, ale jediné, co oni dokázali, bylo to, že přisvědčili nebo přitakali nebo se opřeli o obhajoby argumenty. Nikdy nepolemizovali s důkazama, které svědčí proti panu Novotnému. 7. října 2014 potom následoval ten samotný únos. Ano. Tak o tom už jsme mluvili v tom minulém pořadu, ale krátce to řekněme jednou větou, kdyby nás poslouchal někdo, kdo to minule neviděl. Unesli mě 3 převlečení policisté, unesli mě do domu Novotných, tam je nějakou dobu drželi, pod pohrůžkou fyzické likvidace mé osoby a mých dětí mě donutili k tomu, abych podepsal sadu dokumentů. Poté mě opili, dopravili domů, někde kolem půlnoci, 1 hodiny, a já jsem potom jel podávat trestní oznámení na zlínskou policii. Začalo vyšetřování. Ty všechny znalecké posudky, které v té věci jsou, to znamená i ten pan Humhal třeba a jiní, protože jsem něco kolem toho hledal. Proč se dělali v této věci jakési psychologické posudky? Víte, já mám v tom takhle. Kdyby vás někdo unesl, tak vy se neobhajujete nebo nežalujete. Vás obhajuje státní zástupce. Takže z naší strany se dělaly znalecké posudky jako reakce na znalecké posudky obhajoby. Mm-hmm. A znalecké posudky obhajoby vznikly proto, aby nějakým způsobem svedli, odvedli pozornost, aby prostě něco vysvětlili. Tam je těch znaleckých posudků řada. Všechny jsme zpochybnili, protože všechny mají vady. Buď to vycházejí ze špatně položených otázek, nebo používají vyloženě nepravdy v těch posudcích. Prostě jeden posudek vedle druhého není normální. Někteří znalci se dokonce sami naběhli, protože, já nevím, teďka ten pan Humhal, to je zdravotnictví, nebo? No, to je psychologie. Psychologie, no. Pak je tady nějaký pan Libíček, paní doktorka Kasalová a tak. Ale Humhal, abych to řekl s dlouhým A. Pan Humhal napsal, že pan Novotný je ctnost sama, že nikdy nelže, vysoce inteligentní. Prostě já, kdybych měl takový znalecký posudek, tak si ho zarámuju v obýváku a každému ho ukazuju. Ale pan doktor Humhal měl k dispozici spis. A třeba na jednu z otázek, kdy se ptal pana Novotného, který je teda tak důvěryhodný, zda byl trestán, tak mu pan Novotný řekl, že ne. A není to pravda. No a potom posudek... Což ten znalec z toho spisu měl zjistit, že? Takže ten člověk, který se nechal vyšetřovat, tomu znalci lhal. Pan Novotný byl trestán 5krát. Má pouze zahlazené tresty. Pan Novotný, to znamená ten váš, aby bylo jasno, bývalý váš společník. Bývalý společník a muž, kterého vy tedy podezíráte, že vás nechal unést. Nepodezírám, to jistota. Dobře, ale já jsem to nebyl, tak z vašeho pohledu ano, jistota. Ano. Potom je tady posudek z antropologie, což jsou tedy ty jednotlivé, kdo koho pozná, kolik procent a tak. Tak tady jste spokojen?
Posudek z antropologie jsme si zadávali my nebo já, a to z toho důvodu, že zase Vrchní soud v Olomouci, potažmo obhajoba, tvrdí, že díky tomu, že byli zproštění únosci, tak já jsem nedůvěryhodný. Zapomněli dodat to, že byli zproštění kvůli procesním pochybením typu, že policista, který protože na jednoho, na každého z toho únosu něco bylo, nějaké důkazy. Bylo to v prvé řadě mé poznání z fotek, mé poznání naživo a potom k tomu měli nějaké drobné důkazy. Na jednoho z těch únosců třeba vyšla pachová stopa, ale bohužel se zjistilo, že člověk nebo ten policista, který mu odebíral kontrolní vzorek, tak později u soudu řekl, že nebyl proškolen na to, aby mohl odebírat kontrolní vzorek. Proto ho ten soudce, já teďka nevím, jak se to řekne latinský, ale v pochybnostech vlastně zprostil. Protože těch důkazů je, protože těch důkazů bylo málo. No, pochybnost ale prospěch obviněného. Ano, ano, ale vrchní soud to samozřejmě, nebo vrchní soud, obhajoba to otočila, že když byli ti únosci zproštění, tak je jasné, že já jsem si to vymyslel, že se ten příběh tak nestal a jsem nedůvěryhodný. No a vrchní soud, já už nevím, jaký použil termín, ale buď to přivodil, přisvědčil nebo přitakal, že to tak je. Pane Buráni, ještě posudky... Pardon. To, že soudce v rozsudku napsal, že je přesvědčen o tom, že všichni ty tři únosci se toho zúčastnili, ale bohužel pro nedostatek důkazů, o tom se nezmiňuje ani obhajoba, ani vrchní soud. Z toho důvodu jsem udělal, protože byla úplně na začátku nějaká antropologie, kdy já jsem dělal sestavoval jsem kit nebo portrét těch pachatelů. Identikit. Tehdy z toho vznikl jeden obrázek, já jsem tehdy prohlásil, že ti lidé si byli víceméně podobní a že se to prolíná tím obrázkem, že jsou možná rodina. A taky jsem řekl, že tak na 60% to souhlasí s tím, co nebo s těma tvářema těch únosců. Potom jsem je poznal z těch fotek asi měsíc později a potom jsem je po roce a půl poznal naživo z klasické rekognice. Jestli říkám dobře to slovo. A protože tohle všechno shodili ze stolu z toho důvodu, že je soud pustil zase z jiných důvodů, protože bylo málo důkazů jiných nebo padly, tak já jsem se tomu snažil bránit tím, že jsem vzal fotky těch únosců a nechal jsem si udělat znalecký posudek z té antropologie, aby mě ten znalec řekl, nakolik jsou si ti lidi podobní. A vyšlo to zhruba tak, že ti lidi jsou si podobní na těch 60-70%, to znamená, že to, co jsem ten týden po tom skutku namaloval na tom obrázku, souhlasí s těma tvářema, které jsem později poznal na fotkách a naživo. Pane Buráni, řekněte nám ještě, víte, někde na internetu jsou uvedena některá fakta kolem toho vašeho případu a mimo jiné je tam napsáno, že byly získány odposlechy těch vašich únosců a odposlech je přece věc, kterou ten soud přehlídnout nemůže. Co v těch odposlechích vlastně je, když teď ve světle toho, že vrchní soud v Olomouci řekl, že skutek se nestal? Jsou to odposlechy, které potvrzují to, co jsem říkal já. Jsou to... Co tam je? Snaha o ovlivnění lidí, bývalých policistů, státních zástupců, o vytvoření dokumentů. Je tam toho spousta. A mohl byste třeba citovat nebo parafrázovat jednu nějakou větu, která tam je, abychom... Víte, padaly tam různá jména. Když se uzavřelo policejní vyšetřování, tak mi ti policisté řekli, že to je důkazně silné, že tam prostě není kam uhnout. A taky mě řekli, že to určitě neskončí tady tímto vyšetřováním, protože to, co se dělo při tom vyšetřování a to, jaké lidi ovlivňovali, takže to se bude vyšetřovat dál, že budou padat hlavy. Pane Buráni, ale víte, proč já se na to ptám a ptám se na ty konkrétní odposlechy? Protože to o té situaci vypovídá.
Jo, tak tady třeba jsem našel konkrétní citaci. Je stěžejní na toho hajzla něco najít. A to je odposlech, který měl říkat ten pan Novotný, pokud vím, nějakému pánovi, což nevím, kdo to byl podle mě, na to je jedno. Proč vy jste tyto věci tomu vrchnímu soudu nepředložili? Protože tady je přece jasné, že se něco dít muselo. Vrchnímu soudu jsme předložili spoustu argumentů a veškeré důvody, pro které se měl být nedůvěryhodný, dostali na papíře. Dostali to s odkazem na konkrétní stránky spisu, na konkrétní odposlechy. Takových věd, o kterých se teďka vybavíte, je tam řada. To není ojedinělá záležitost. A nikoho to nezajímá? Ne, vrchní soud to nezajímá. Tak já ještě jednou řeknu, že v té vaší kauze, o které jsme se bavili tady v tomto pořadu už dvakrát a hodláme ji sledovat dál, tak zatím ten vrchní soud řekl, že se skutek nestal. Ano. Je to tak. Co budete dělat vy dál? Kde teď stojíte vy? Já se budu samozřejmě bránit, sečně budou síly stačit a dělám to i proto, že něco podobného se může stát komukoliv v této republice. Prostě není normální, aby tři pánové, jedno kde sedí na jakých pozicích, dokázali jasný případ, podle mě ano, otočit úplně o 180 stupňů s tím, že se jim vůbec nic nestane a nic jim nehrozí, protože se schovají za právní názor. Mm-hmm. Myslíte si, pane podnikateli, že třeba v nějakém dalším pořadu, nemyslím vy, ale někdo, třeba obhájci nebo někoho bychom vymysleli, je schopen našim divákům tady ty jednotlivé věci, jako třeba odposlechy, jako třeba ta fakta vys Chorvatsko a dopis ukázat, doložit třeba na obrazovce už z toho důvodu, že to může potkat toho kohokoliv jiného. Myslíte, že to je možné? Já si myslím, že to možné je a nejvhodnější by na to asi byli mý advokáti, protože ti můžou a ti vědí, které jména můžou citovat a co si můžou dovolit. Já ještě jednou připomenu, že váš příběh je součástí této knihy Zločiny beze zbraní od Marie Formáčkové a jejího kolektivu. Jak jsem říkal, XTV v této kauze nekončí, naopak míní pokračovat. Tak já doufám, že budete třeba vy nebo někdo z vašeho okolí ochotní přijít do našeho studia zase někdy a pro dnešek vám děkuji za návštěvu. Držím vás. Určitě, já vám taky děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Naším hostem byl Pavel Buráň.